Dobrý den. Dnes uvidíte, jak se Andrej Babiš spolčil se satanem a jak přivítat polského prezidenta. Tohle jsou události Luďka Staňka, ve kterých my sledujeme, co se děje, aby vy už jste nemuseli. Je 24.1. a Jaromír Soukup prohlásil, že Babiš je po lobotomii, což Agáta doplnila tím, že ho bude volit. A to dává smysl. Generála volí vojáci, Drahoše volí akademici, lobotoma volí... pojďme radši na krátký přehled zpráv. Norská policie zadržela zběha od Wagnerovců. Ano, Norové zadrželi jednoho z velitelů žoldácké skupiny Wagnerovců, kteří se vyznačují svojí brutalitou a které Američané zrovna zařazují na seznam mezinárodních teroristických skupin. A jak je norskou justiční tradicí? Tento vrah se nyní půjde sednout do skvěle vybavené moderní garsonky a o víkendech bude hrát Call of Duty na PlayStationu s Breivikem. Horor! Na elitu s Babišem přišli v Brně stovky lidí, vzduchem letal prejt. Ano, a mimochodem, že se Andrej Babiš posunul od rozdávání koblih k párkům, ze stvrdlé krve vcelku hezky ilustruje vývoj jeho politické kariéry. Pavel musí přitvrdit a trochu popřít sám sebe. Nemá to v kapse, říká Drahošův strateg. Jasně, v kapse to určitě nemá, na druhou stranu. Titul Drahošův strateg, to je asi taková autorita jako Okamurův filozof nebo Zemanova cvičitelka aerobiku. A pojďme na hlavní zprávu dne, která se samozřejmě bude týkat i toho, čemu jsme se věnovali v krátkému přehledu zpráv. Totiž v téhle zemi se neděje nic jiného. Ano, pořád je kampaň. A někteří z vás se divili, že ve včerejším díle padlo pár nábožensky laděných motivů. Myslím, že byste Boha do vašich řečí neměl tahat, neb motem víry je láska. Nebojte se. Nestali se z nás z ničeho nic zavlí křesťané. To se děje úplně jiným lidem. Já teda nejsem věřící. A nosím sebou malé jezulátko pro štěstí. A teďka jsem dostal další jezulátko. Tady mám tady modlitbu. Člověk musí věřit. Osvítilo Andreje Babiše boží světlo z ničeho nic? To se mi nezdá. Zní to jako, kdyby se stal z tygra vegetarián nebo zdá Dipatrasové propagátor abstinence. Ne. Musí mu jít o něco jiného. Že by o voliče? Boumil Pečinka, o prezidentovi rozhodnou lidovičtí voliči Fischera. No, pane Babiš, tuhle hru můžou hrát dva. A nemyslím tím nutně sebe. Ale co třeba jeden týpek, který si nechává říkat papež? Mafiáni nejsou křesťané, ve svých duších nosí smrt a uctívají ďábla, prohlásil papež. Ano, dámy a pánové, máme pro vás několik důkazů, že Andrej Babiš se ve snaze vyhrát prezidentské volby spojil se samotným satanem. Ano, tady je důkaz číslo 1. Jak jistě víte, Petr Pavel je nemocný. Zvláštní náhoda, že? Nebo možná vůbec. That's what that means. Let me tell you, sickness comes from the devil. A to není zdaleka všechno. Důkazů je celá řada. Vemte si, jaké české město si Andrej Babiš včera vybral, aby se setkal s fanoušky. Už jsme o tom mluvili. Brno. To by mělo samo o sobě stačit. Jestli nějaké město v Česku ďábel sám navrhl, postavil a osobně vybral všechny obyvatele, je to právě Brno. Pomatenec nesnáší svaté, jsou na něj zlí. Satan a ďábel viril na sochy v centru Brna. Proto bychom se Brnu měli vyhýbat všichni. Andrej Babiš má ale o důvod víc. Takže někdo hodil do schránky v Brně, je tady 250 oranžových schránek, tu obálku, kde byla ten ostrý náboj. Policie to šetří. Takže vám domů přijde výhružný dopis s nábojem, adresovaný vaší manželce. A vy vezmete manželku a odvezete ji do Brna? Babiš v Brně, stojí proti mně všechna média, přichází nová totalita. To může mít jen dvě vysvětlení. Buď je Andrej Babiš tak skvělý manžel jako otec, anebo se jí chystá rituálně obětovat.
A všechny důkazy ukazují, že B je správně. A jedna věc je předhodit Moniku davu. Ale musí jí u toho ještě říkat, jeli to? Nejeli to, s Babišem přišli v Brně stovky lidí. Ano, tenhle rituální temný sabat se navenek tvářil jako zabíječkové hody. A i to má svoji symboliku. Pro dnešní kázání jsem zvolil takové velmi neobvyklé téma. Je to otázka s názvem, proč má ďábel zalíbení ve vepřích? Je to jasné, nejenom, že prodává vepře, ale ještě se v každé debatě chová jako úplné prase. Satan! A ten nejzásadnější důkaz jsme slyšeli všichni. Schválně. Jaká je nejkatoličtější země v Evropě? Dám vám nápovědu. Je známá také tím, že odtamtud pochází třeba jeden z papežů, taky Smok a taky Dominik Dabrovsky. Správně, je to Polsko. A kterou zemi by Andrej Babiš nechal zničit cizími vojsky? Má poslat Česko vojáky do otevřeného konfliktu v případě útoku na Polsko nebo pobaltské státy? Kam myslíte? Do války? Určitě ne. Do otevřeného konfliktu v případě napadení... A proč by se měli mít otevřený konflikt? Pokud já chci mír. Jste byl vrchní velitel ozbrojených sil. Ano. Moje otázka zní, pokud by bylo napadeno Polsko nebo pobaltské státy, zda bychom měli splnit svoje spojenecké závazky a poslat tam vojáky například. Já jsem nebyl vrchní velitel. Pokud byste byl, ano, že jste ne. Pokud byste ne, určitě byl. Ne, určitě ne. A já si myslím, že je potřeba mluvit o míru. Já vím, on netvrdí, že chce Polsko zničit. Samozřejmě, Satan přece nikdy neodhalí své plány rovnou. Jen říká, že by jim nepomohl. Ale znáte Poláky. Už teď jim z toho celkem oprávněně rupá cévka. Pane Lupoměstský, tak jak na Babišův výrok reagují polská média? Tak polská média si samozřejmě všimla toho výroku, hned ráno o tom informovala státní televize TVN, informovala o tom také polská tisková kancelář a všechny ty i převzaté potom články mají jeden nadpis, že kandidát na prezidenta Babiš by nepomohl Polsku. Takže ty reakce jsou celkem negativní. A co uděláme, abychom je dorazili? Jejich prezidenta pozveme k nám. Ale ne jen tak někam. Do Náchoda. To i to Brno je lepší. A pak, když už máte polského prezidenta pěkně, kde ho chcete mít, pošlete na něj tohle. Chudáci Poláci. Ty nás budou nenávidět, ale úplně strašně. A teď je tu naše pravidelné komentárium Luďka Staňka, ve kterém my komentujeme vaše komentáře a tak dále a tak dále. Prostě se tady komentujeme navzájem. A třeba komentujeme Ladislava Valnohu, který píše, pokud se Andrej Babiš stane prezidentem, rozjede svůj kvoplán. Že nevíte, co je kvo? No přece New World Order. A pojede to z ostra. Bohužel Babiš už svoje KVO rozjel a už je to ostrý. Už je to strašný. Už na něj číhá myslivec s dlouhou puškou, nebo co to bylo. Je zle, přátelé, je zle. KVO už je tady. Martin Kaňa píše, váš pořad se mi velice líbí, ale musím podotknout, že bych ocenil větší nestrannost, co se politiky týče. Nechci se zde zastávat nebo hájit ani jednoho z kandidátů, ale více bych ocenil komentář k debatě, alespoň to vést tak, aby si odnesl vlastní názor a ne nutně Babiš nebo Pavel je špatný. Takhle. Zeptám se takhle. Vypadám já jako Kubal? Vypadám já jako Řezníček? Vypadám já jako Nora Friedrichová? Ne, nevypadám. Ani takhle nevypadám. Takže, co se týče nestrannosti, kvůli tomu si platíte Českou televizi. Ta má být nestranná a nestranná je. Dělá, co může. Chuděra stará, malá. Dělá to nejlepší, co může. My ostatní to neděláme, protože nemusíme. A navíc my si tady myslíme svoje. A je nám jedno, jestli to někdo pozná. Že jo? Kameramanka kejvá hlavou. Já spíš dělá takový jako to.
protože kdyby náhodou to dopadlo blbě, tak aby v tom nejela se mnou. Ale to se nedá nic dělat, jí nikdo nevidí. Takže ona je v pohodě. Ona práci najde vždycky. Že jo, viď? No. Misty Q Crush. Sakra, chlape, pustil jsem si video 3 roky staré s ovčáčkem a ty si vypadal strašně. Jdeš do sebe. To je asi kompliment, že jo? Takže se nebudu vyjadřovat k těm ostatním věcem. Vypadal jsem už tehdy nádherně. Už tehdy jsem vypadal krásně. Už tehdy jsem vypadal jako také, jak řekli Slováci, bebátko. Takové krásné kulaťoučké bebátko. No, nikdo nemládneme, že? Ale možná třeba, jak jsem hubenější, jsem třeba nemocný, to ti nenapadlo. A jdeš do sebe. Hm? Ne každý, kdo hubne, musí nutně cvičit. Pomyslel jsi na to? Ha! A dámy a pánové, to je všechno. Mějte se hezky, dávajte na sebe pozor. My se uvidíme zase. Někdy tady u vašich komentářů. A dávajte na sebe pozor. Vypadám krásně.